A to, co já bych tady dneska chtěl povídat česky, tak jednak pokud tady je ještě někdo, kdo nezná Vím, nezná naše produkty, je tady někdo vůbec takový? Aspoň jedna ruka, je tady jedna ruka. Tak bych jenom v krátkosti představil naši společnost a následně bych se chtěl pochlubit výsledky naší společnosti, kterých dosahujeme díky vám, našim zákazníkům a partnerům. Ale tím hlavním smyslem té přednášky by mělo být ukázat vám vizi naší společnosti, kterým směrem jdeme, proč jsme si vybrali tento směr, tak abyste dokázali pochopit, co od nás můžete čekat nejenom v příští verzi, ale co od nás můžete čekat v následujících 2 až 3 letech. Já se podívám, jestli můžu poprosit... Jo, už to tam běží. Takže jenom v rychlosti, co se týká Vímu. Vím je softwarová společnost, která vyvíjí produkty pro zálohování a řešení dostupnosti data aplikací. Jsme mezinárodní společnost se sídlem ve Švýcarsku a za zhruba 11 let naší existence se nám podařilo získat více než 250 tisíc zákazníků, o které se stará asi 3 tisíce zaměstnanců. Ale to není pro vás až tak podstatné, to zajímavější tady pro nás v Čechách, tak je to, že nedávno bylo rozhodnuto o tom, že jedno z hlavních vývojových center Vímu má být umístěno v Praze. Už dneska s náma sedí v kancelářích asi 40 vývojářů a během příštího roku jich má být více než 200. Takže při současné situaci na trhu práce si asi dokážete představit to peklo, kterým procházejí naše personalistky. Co se týká toho úspěchu Vímu, co vlastně je tím hlavním motorem, tak v první řadě jsou to samozřejmě technologie, ale v druhé řadě zatím následuje také naše cenová politika, respektive licenční model. V době, kdy rostou data exponenciálním tempem, tak my jsme vsadili na licencování na základě počtu fyzických zařízení, serverů, respektive počtu procesorů v těchto serverech. Co se týká těch technologií, tak vlastně Vím stál na začátku takové menší revoluce v oblasti zálohování virtuálních strojů, kdy jsme, respektive naši zakladatelé, si uvědomili jednu věc, že data a aplikace, které do té doby byly distribuovány přes různé fyzické systémy, takže se najednou díky virtualizaci začínají koncentrovat na jednom místě, na centrálním diskovém poli. A je napadlo, že pokud se naučí pracovat přímo s těmito daty, tak budou moct zásadním způsobem ulevit celé infrastruktuře, nebudou muset instalovat nic do operačních systémů a zatěžovat veškerou tu síťovou konektivitu zatím. To, že se jim to povedlo, tak to dokladuje to, že operace kolem zálohování a obnovy dat, kde jste zvyklí, že ty operace trvají několik hodin, speciálně když obnovujete nějaké větší databáze, tak my jsme dokázali to, že jsme zkrátili tento interval na jednotky minut. Mluvíme o tom stále, že jsme schopni vaše aplikace vrátit do provozu schopného stavu do 15 minut. To je asi ta naše největší výhoda, ten největší benefit Vímu. Ale samozřejmě není jediný. Často opomíjená vlastnost je taky automatizovaná kontrola záloh. Protože většina z vás těch, kteří teda vůbec zálohujete, tak nějakým způsobem kontroluje to, jestli je čitelný soubor záloh. Ale už málo kdo má na to čas a prostor, aby si ty zálohy vzal a otestoval si, že to vůbec ty aplikace dokáže z toho restartovat a pustit do provozu schopného stavu. A to je ohromný benefit právě Vímu, který vám tuto činnost dokáže zautomatizovat a ušetříte tak ohromné množství času a zároveň získáte mnohem větší jistotu, že se na ty zálohy můžete spolehnout. A v neposlední řadě to jsou obnovy jednotlivých položek u vybraných aplikací, kdy jsme schopni, ať už se jedná o Active Directory, Exchange a těch aplikací už je celá řada, vzít položky, které někdo smazal v produkci nebo je poškodil a vy je můžete vytáhnout ze záloh a vrátit je přímo do produkce bez toho, aniž by bylo potřeba ty aplikace a ty procesy restartovat. No a všechno to sice zní krásně, když se o tom povídá v rámci prezentace, ale to podstatné je, jestli ty technologie fungují. Jako důkaz my máme to, že zhruba 90% našich zákazníků obnovuje podporu, kterou měli předplacenou a pokračuje s námi i nadále. Dalším důkazem budíš tahle tabulka, která ukazuje průzkum externí agentury, kterou ukazujeme pravidelně, tohle to jsou aktuální výsledky. A jedná se o takzvané hodnocení pomocí Net Promoter Score, což znamená, je to průzkum zákaznické spokojenosti, zákazníci dostávají dotazy, jak jsou spokojení s produkty a zda by tu danou firmu doporučili někomu dalšímu. Jak můžete vidět, tak to naše hodnocení více než dvojnásobně překračuje průměr, který je v našem odvětví. A jinak, i když je to 73 to číslo, tak ta škála, na které se to měří, ty výsledky, tak je od minus 100 do plus 100. Takže co se stane, když máte na jedné straně úžasnou technologii za rozumnou cenu a ještě ta technologie opravdu funguje? Musí se to projevit na obchodních výsledcích. My máme tady k dispozici poslední data od společnosti IDC, jedná se, myslím, že o druhý pololetí roku 2016. A jak můžete vidět, Vím, který je tady výjimečně fialovou barvou uveden,
tak je zatím na čtvrtém místě z pohledu objemu obchodů. Říkám schválně zatím, protože když se podíváte doprava a uvidíte tu fialovou bublinu vpravo nahoře, tak na tom grafu je vyjádřeno tempo růstu naší společnosti. A vím, jako jediný roste přes 30% rok od roku a nejrychlejší konkurent za námi tak roste zhruba 12%, a to už nemluvím o těch, co jsou před námi, kteří se pohybují v řádu jednotek procent, ať už nahoru nebo dolů. Ještě mnohem radši ukazuju následující graf, a to je průzkum společnosti IDC na českém trhu. A tady se nám díky vám daří mnohem ještě lépe než našim kolegům ve světě. A od roku 2015 držíme pozici čísla 1, co se týče podílu na trhu. No, dost bylo chlubení. Mám tady poslední čísla, poslední graf, který ukazuje vývoj našich výsledků historických, ale zároveň i očekávané růsty do budoucna. Tady je důležité zmínit, že přestože už ty objemy obchodů jsou poměrně značné, tak stále naše společnost počítá s ohromným nárůstem více než 20% ročně, ale zároveň my jsme interně přesvědčeni o tom, že jsme schopní tenhle ten růst další ustát. A z jednoho prostého důvodu. Ten důvod to je naše vize, která je strašně jednoduchá. Tohle je heslo, kolem kterého se točí veškerý vývoj v naší společnosti. Always on availability, neboli nepřetržitá dostupnost vašich dat a služeb, které poskytujete. A to bez ohledu na to, jakým způsobem je poskytujete a v jakém prostředí je poskytujete. A ten důvod, proč si myslíme, že orientací na dostupnost data aplikací vyděláme, nebo respektive, že budeme pokračovat v tom růstu, který jsme nastolili, tak vychází z toho, že vidíme a vnímáme trendy, které jsou momentálně kolem nás. Jak jste si mohli všimnout v názvech v prezentaci mých kolegů, ať už z VMware nebo z NetApu, tak se tady čím dál tím víc začíná skloňovat marketingový termín digitální transformace. Digitální transformace není nic jiného než postupné a čím dál tím intenzivnější prodůstání IT služeb do všech oblastí naší společnosti. A je pravda, že my, co se pohybujeme v IT a jsme s technologiemi de facto v kontaktu dnes a denně, tak nevnímáme, jak tenhle ten trend momentálně probíhá v těch ostatních odvětví a jak nabývá na intenzitě. A já třeba chodím strašně rád do hospody, nesnad proto, že bych byl alkoholik, nebo si to po sobě nemyslím, ale potkávám tam spoustu kamarádů, kteří dělají úplně jiných oborech, než je IT. A zrovna nedávno jsme se bavili s kamarádem, který pracuje na vývoji čipů. Ten momentálně dělá a vymýšlí čip, který dokáže z kapky krve analyzovat asi 10 druhů rakoviny. Teď si představte, že tenhle ten čip se během několika let vyvine tak, že bude schopný analyzovat většinu dostupných nebo známých nemocí. To úplně zásadním způsobem dokáže transformovat celé odvětví zdravotnictví. My budeme moct mít ten čip buď pod kůží, nebo bude někde v rámci nějaké nositelné elektroniky. Ale to už je trošku jakoby odběhnutí do budoucnosti. Důležitý je samozřejmě ještě podívat se, co se děje dneska. Zase díky jinému kamarádovi se mi podařilo dostat nedávno do výroby kolínské TPCA. Je to de facto druhá největší automobilka v zemi. A přestože už jsem xkrát viděl videa, na kterých vidíte, jak fungují roboti v automobilkách, tak když tam stojíte a jste asi 2-3 metry od těch mašin, které si tam podávají sami, bez zásahu lidský ruky, jednotlivý komponenty a z toho vzniká karoserie, to je něco, jak když před váma oživne sci-fi. A to už nemluvím o tom, že všechny ty stroje začínají být dneska vybavované čipy, které monitorují veškeré možné informace o tom stroji a dokážou predikovat, že ten stroj bude mít v nejbližší době poruchu. A oni jsou si už dneska schopní zavolat přes internet opraváře a poslat mu seznam dílů, který si má přivést sebou. Ale to je stále ještě odvětví, kde si nějak tu digitalizaci dokážeme představit, toto využití digitálních technologií. Ale mám ještě jiný příklad, a to je z oblasti, kde by to člověk moc nečekal, nebo určitě já bych tam nečekal technologie, a to je zemědělství. Nedávno jsme ještě probírali zase se známým z Poděbrad, který má poblíž farmu, zaměřuje se na chov masného skotu a bavili jsme se o projektu, kdy dokončuje pilotní nasazení projektu, kdy dávali krávám na nohy náramky. Nesnad pro nějakou parádu, ale spíš ty náramky používají na to, aby byli schopní analyzovat pohyb těch kráv po poli. Ty data se sbírají online a posílají se do nějaké aplikace, která běží někde v cloudu. Ta aplikace dokáže dneska vyhodnotit pohyb těch kráv po poli a na základě toho pohybu dokáže určit, kdy ta kráva bude mít ovulaci. To je pro toho farmáře strašně důležitý, protože to časové okno té ovulace
nejlepší moment je zhruba trvá asi 2 hodiny. A pokud on se netrefí do toho správného časového okna, tak samozřejmě klesá zásadním způsobem pravděpodobnost, že ta kráva bude správně oplodněná, že zabřezne. Ten efekt té aplikace tak přináší těm farmářům dneska nárůsty produkce o 10 až 20%, takže už se nebavíme o nějakých technologických hračkách, ale bavíme se o něčem, co opravdu o podstatní náklady na podobné typy projektů. A tohle to všechno, co říkám, tak je samozřejmě strašně zajímavý a úžasný pro nás, pro konzumenty služeb. Přináší nám to spoustu nových možností. Takže stejně tak, jak to přináší pro nás, pro konzumenty, benefity, tak na druhou stranu pro zase všechny z nás, kteří nějaké služby poskytují, tak je to mnohem větší tlak na to, aby ty služby, které poskytujete, aby byly permanentně dostupné. Já mám například osobní zkušenost, kdy jsem si někdy asi před rokem nainstaloval aplikaci na přivolání taxíku. Znáte určitě všichni Uber a podobné odvozeniny. Tohle to byla jedna z těch odvozenin. A mě v ten první moment to strašně nadchlo. Všem jsem o tom vyprávil, protože ten pocit, že najednou přijede taxík přímo na místo, kde stojíte, vy si dopředu můžete vybrat, jaký typ auta přijede, jaký řidič, s jakým hodnocením od ostatních. Dokonce dopředu víte přesně cenu, kterou budete platit. A co navíc pro mě, který má neustále problém s hotovostí v peněžence, tak můžete si tu aplikaci spárovat s platební kartou. Všechno úžasný. Do momentu, než jsem měl nějakou schůzku a když jsem měl platit a taxikář měl potvrdit tu transakci, tak ta aplikace přestala fungovat. Nebyla žádná odezva a my jsme ve finále museli jezdit po městě hledat bankomat, aby se mu mohl zaplatit. Jenomže po schůzce jsem se potřeboval dostat taky nějak nazpátek, a já už jsem neměl čas a prostor řešit s technickou podporou toho poskytovatele, jestli ta aplikace má nějaký dočasný problém, nebo je problém na straně mojí banky a podobně. Tak jsem se rozhodl podívat se, jestli není nějaká alternativa. Trvalo mi 15 minut, než jsem našel jinou aplikaci, která poskytovala de facto to samý. A od té doby už používám úplně jinou službu. Přešel jsem de facto ke konkurenci. Tohle to zmiňuji proto, to je přesně ten důkaz toho, jaký tlak vyvíjí digitalizace na poskytovatele služeb. Vy dneska sice můžete přijít s nějakou novou myšlenkou, nějaká úžasná nová služba, ale strašně se zkracuje čas, kdy za váma přijde nějaký následovník, někdo, kdo vás okopíruje, bude dělat to samý, co vy. A jedinou šanci, jak pak můžete přežít v tomhle světě ekonomicky, tak je, aby ta vaše služba, kterou vy poskytujete, byla kvalitnější než ty ostatní. A s tou kvalitou samozřejmě úzce souvisí dostupnost, aby ty aplikace, které tu službu podporují, tak aby byly permanentně dostupné. Já ještě než přepnu na další slide, tak se tady lehce jenom osvěžím. Teď bych vám chtěl ukázat něco, co není vůbec součástí našich korporátních prezentací. A předpokládám, že většina z vás asi podobný graf nebo tabulku ještě neviděla. Vychází to z mýho koníčku, kde já už jsem se před několika lety rozhodl, že budu utrácet rodinné úspory spekulací na burze. Je tady někdo s podobnou úchylkou? Super, nejsem v tom sám. Ta tabulka, na kterou jsem narazil díky tomu, tak je to přehled 5 největších společností na světě z pohledu tržní kapitalizace. Tržní kapitalizace je de facto vyjádření ceny, za kterou byste si danou společnost mohli v ten daný moment na burze koupit. To, jak vypadal ten žebříček v roce 2001, od kdy tady mám dostupná data, tak vidíte, a z pohledu technologických společností, to, o čem se bavíme, tak je tam zastoupený Microsoft, jako tenkrát druhá největší firma. Ten zbytek, to jsou firmy z různých odvětví, ať už je to průmysl, zastoupený GE, ropná společnost Exxon, Citibanka nebo největší retailový obchodník Walmart. Teď se pojďme podívat, jak se ten žebříček vyvíjel v roce 2006 a 2011. A jak můžete vidět, tak se do toho žebříčku dostalo více společností, které se zaměřují na těžbu a zpracování ropy. Ten důvod je jednoduchý, protože v tu dobu obchodovala se ropa někde na úrovni 130 až 160 dolarů za barel. Ale stále se nám tam drží vždycky aspoň jedna technologická společnost, ať už Microsoft, nebo do toho naskočil Apple. Zeptám se, jestli si tady někdo dokáže tipnout, nebo bude mít odvahu si tipnout, kolik technologických společností je v tom žebříčku ke konci roku 2016. Tak slyšel jsem, mezi tím byla určitě i správná odpověď.
To je rok 2016, tohleto je současnost, tohleto je potvrzení toho, že když se tady mluví o nějaký digitální transformaci, tak to není čistý marketing. Tohle je tvrdá realita podpořená tím největším kapitálem, který si dokážete představit. Všechno to jsou společnosti, které zpracovávají, získávají a zpracovávají data. Ať už si vezmete Facebook, Amazon, Microsoft nebo Alphabet, možná někdo z vás neví, Alphabet je holdingový název, pod který spadá společnost Google. A ve finále i ten Apple, který je tady jako největší společnost na světě, a mnozí z vás to vnímají spíš jako hardwarovýho vendora, tak stále je to společnost a ta ocenění vychází z toho nejenom, že má úžasné profity, ale že se orientuje na zpracování dat. Někdo může namítnout, že Apple generuje více než 60% svého obratu z prodeje iPhoneů a má na tom nádhernou marži. Vím, že musíme si trošku uvědomit nebo podívat se na tu problematiku jinak, co vlastně dělá Apple. Apple rozesívá mezi širokou veřejnost nějaký interface, nějaký rozhraní, přes který získává o nás všech strašnou spoustu informací. To, jaký kvanta informací oni dneska mají a jak je dokážou spolu korelovat a zjišťovat o nás naše preference, tak to si naprostá většina z nás nedokáže vůbec představit. Takže tohle to je budoucnost, to je ukázka toho, co se dneska děje. A ten, kdo prostě nebude orientovaný na to, aby byl schopný poskytovat digitální služby v dostatečné kvalitě, tak bude mít postupně velký problém. No a jak v tomhle tom náročném digitálním světě může pomoct VEAM? Ta naše strategie je zaměřená na to, aby jsme vám pomohli zajistit dostupnost vašich služeb a dat, ať už bude výpadek někde na straně hardwaru, ať už bude někde nějaká softwarová chyba, anebo bude se jednat o uživatelskou chybu, který bez tak dneska tvoří 30 až 40% všech problémů. Nám je jedno a vnímáme, že dneska je těch prostředí, kde vy můžete provozovat svoje aplikace spousta. Samozřejmě všichni jsme vyrostli na interních datových centrech, to je to, co tady je skrývané pod tím názvem Private Cloud. Vnímáme pod tím vaše datová centra, která jsou ať už zvirtualizovaná, nebo tam stále provozujete nějaké fyzické servery, ale dneska vám jsme schopni pomoct i s PCčky a notebooky. Dalším prostředím, které vnímáme, tak jsou něco, co je tady schované pod Managed Cloud, což zase není nic jiného než externí poskytovatele infrastruktury, kterou vám pronajímají formou služby. A už je jedno, jestli to je virtualizovaný, nevirtualizovaný, a vy si tam můžete provozovat vlastní operační systémy. Takže i my pro tohle prostředí vám dneska dokážeme pomoct a můžete si ty operační systémy odtamtať odzálohovat směrem k sobě, anebo naopak z toho vašeho vlastního datového centra vytvořit disaster recovery nebo zálohy směrem k tomu poskytovateli. Takže dneska už, když kolikrát uvažujete o tom, jestli vybudovat záložní datové centrum, tak už určitě stojí o tom popřemýšlet, jestli náhodou nevyužít jako tu zálohu nějakého podobného poskytovatele, kam zase s pomocí VEAMu vy můžete odmigrovat vaše prostředí, tak, aby bylo připraveno, pokud lehne celá primární serverovna, abyste mohli nastartovat v nějakém alternativním prostředí. A další trend, který vnímáme jako velmi dynamický, tak je takzvaný služby Software as a Service, což není nic jiného, než že někdo vyvine aplikaci, tu aplikaci provozuje na vlastní infrastruktuře, stará se o tu aplikaci, pečuje, upgradeuje. A jediný váš vlastně úkol je, pokud si zaplatíte tuto službu, nalít do té aplikace vaše data a následně už jenom řešit nějaké zpracování těch dat. Je to všechno super, ušetří vám toho spoustu starostí, určitě i spoustu nákladů, ale je strašně důležitý nezapomínat na jednu věc. Bez ohledu na to, jak máte nastavený servisní služby s poskytovatelem takovéhle služby, jste to stále vy, kdo je zodpovědný z pohledu zákona za vaše data. Proto je dobré, když už uvažujete o takovém projektu a budete využívat takovéhle služby, popřemýšlet o tom, jak se k těm datům dostanete v případě, že ten poskytovatel přestane fungovat z nějakého důvodu. Těch důvodů může být samozřejmě spousta. A musíte být připraveni, jak se dostanete k vašim vlastním datům. Dneska už my začínáme vlastně spolupracovat s Microsoftem na zálohování Microsoft Office 365, což je asi nejznámější představitel této služby. A už dneska, k dnešnímu dní, jsme schopni vám nabídnout třeba odzálohování Microsoft Exchange, který běží v tomto módu. V dalších verzích, o kterých budou mluvit kluci dneska na technických přednáškách, tak uvidíte, že těch produktů přidáváme postupně víc a víc. A poslední oblast, kterou vnímáme jako aktuálně velmi rozšířená prostředí, tak jsou takzvané veřejné cloudy, což není nic jiného, než zase nějaká platforma,
nad kterou vy můžete si vyvíjet vlastní aplikace, nebo si tam můžete přesouvat vlastní aplikace a provozovat je tam, bez toho, aniž byste řešili škálování té platformy a co vlastně běží někde pod tím za infrastrukturu. Typickými představiteli dneska jsou Microsoft Azure, Amazon Web Services, IBM Cloud a tak dál. A opět to jsou dneska cloudové prostředí, kterými podporujeme, to znamená, opět, můžete si tam přesouvat vaše vlastní operační systémy, aplikace, jak potřebujete a stejně tak backupovat z toho prostředí nazpátek. Takže takhle v celku to je de facto ta naše vize, to naše směřování. Já jsem sice zmiňoval nějaké konkrétní technologie, ale ten náš koncept a kam se upírá veškerý náš vývoj je, aby jsme vám poskytli dostupnost a přístup k vašim datům bez ohledu na to, v jakém prostředí je budete provozovat, aby vy jste stále byli pány nad svými daty a byli jste schopni v případě nějakých výpadků zkrátit na minimum dobu přerušení poskytování vašich služeb. Ještě tady mám slide, kde jakoby do toho konceptu jsou zmíněny některé z našich produktů, ale myslím si, že teď tím, jak je to schematický, není to úplně podstatný. Pokud vás bude zajímat víc technických detailů, to, co dneska nabízíme, to, co se na nás chystá v nejbližší edici, ať už myslím, že to je verze 9.5 update 3, anebo ve verzi 10, která má přijít příští rok, tak bych vás chtěl pozvat na náš stánek, kde budou celý odpoledne probíhat prezentace Martina Berana a Borise Mittelmana, a který postupně a do detailu rozeberou jednotlivou funkcionalitu. Takže tímto děkuju za pozornost a to těším se, že se potkáme ať už u našeho stánku, který je poblíž šatén, anebo přímo na těch prezentacích. Náš sál je úplně vpravo na konci směrem k šatnám. Díky moc. Robert Pulchart. Já myslím, že máme ještě chviličku, jestli se nepletu, 11.55, určitě ještě máme nějaký dotaz. Chce se někdo na něco zeptat z toho, o čem tady Robert hovořil? Klidně se hlaste. Nikdo se nechce. Já si myslím, že dotazy pak budou spíš technického charakteru a to asi vyřešíme u nás na stánku s kolegy. Jasně. A biznisový charakter? To doufám taky. Jo. Tak nám prozraďte aspoň něco do budoucna, jako co u vás jako trendově, co trendově můžou vaši, řekněme, klienti a uživatele očekávat. To, co se týká těch nejzajímavějších věcí, o kterých nebo kde vidíme největší zájem, tak určitě je to oblast kolem agentů, kde jsme historicky nebyli, je to oblast, kde jsme se dostali nově. To znamená dneska zákazníci, kteří s náma začali pracovat na zálohování virtuální infrastruktury, tak už de facto můžou rozšířit to zálohování i na ostatní komponenty v rámci toho datového centra, ať už to jsou dneska fyzické servery postavené na Windows nebo na Linuxu. Zároveň i pomocí těchto agentů začínáme mít čím dál tím víc projektů, které jsou orientované na zálohování desktopů. Respektive máme teď před sebou strašně zajímavý projekt na zálohování notebooků. Je to v jedné velké české instituci a de facto ten důvod, proč se oni do toho chtějí pustit, tak je ten, že mají spoustu externích pracovníků, kteří mají notebooky a často se stává, že prostě se s tím notebookem někde něco stane a ty externí pracovníci jsou v zahraničí a je problém teď, jak zajistit, aby ten člověk mohl pracovat a pokračovat v práci tam, kde skončil. Takže tam uvažujeme právě o tom, že by se nasadili naši agenti a ten daný člověk, pokud bude mít zálohovaný notebook od nás, tak v případě, že ho ztratí nebo se s ním cokoliv stane, tak veškerá kopie toho notebooku je provozována v interním datovém centru a přes veřejnou síť on je schopný se připojit do toho centra a spustit si tam virtuální kopii toho svého notebooku. Takže to je jenom taková zajímavost a určitě zase o tom budou detailně mluvit dneska kluci. Perfektní. Možná bych se ještě zeptal 200 lidí, vývojářů, jak jste o tom hovořil. Na čem konkrétně budou dělat? To, co dneska ty kluci dělají, tak je to hodně rozmanitý. Část tam právě pracuje už dneska na vývoji agentů. Máme tam část technické podpory, to znamená, jsou tam lidi, kteří řeší nějaké konkrétní problémy našich zákazníků. Zároveň jsou tam testeři, kteří testují, jestli ten produkt před releasem nemá žádné chyby a vady. A to, co bude tam řešit ta velká většina těch 200 lidí, tak to vám dneska nedokážu říct úplně dopodrobna. Ale každopádně má se tam stahovat ty nejdůležitější vývojáři, kteří dneska sedí různě po světě a to hlavní centrum bude u nás. To znamená ne, že bychom za nima mohli chodit s každou prkotinou, když tak řeknu, ale určitě pro naše prisejláky je to strašně důležitý kontakt, protože když bude nějaký zapeklitý problém někde u vás ve vaší infrastruktuře, tak přece jenom budeme mít podstatně blíž k těm vývojářům na to, aby jsme našli nějaké řešení.
Perfektní, děkuji. Robert Pulchardt.